Dohrála nám písnička Rybitví a já bych se k ní hned dostala velice ráda s mým hostem, kterým je Richard Tesařík. Ahoj Richarde, já tě tady vítám. Ahoj, dobrý prosím den. Tě, Rybitví, to je mimochodem písnička úplně poslední na albu Karvina v roce 1993. Je to finále. Tak. Ano, a ono to jednu dobu vypadalo, že píšete těm městům jako na zakázku. Bylo to tak chvíli, že jste se tak rozhodli, že pokryjete celou Českou republiku a tím vlastně budete mít ale dobrou pozici ve všech městech, kam přijedete. No ale pozor, máš pravdu, do jistý míry. Ten kalkul byl, když mě napadlo to Rybitví, ten slogan, ale byl předtím, tomu předcházelo Kladno, kdy my jsme hráli na Kladně, na plese, plážový ples, senzační mladí lidi tam jezdili na kolečkových bruslích, rozumíš, v Bermudách tenkrát, nějakým tom 91. roce. A museli jsme to Kladno přidávat pětkrát, opakovat. No, a já jsem šel do šatny a ještě jsem říkal, to by bylo dobrý, kdyby jsme napsali písničky o nějakých všech těch místech a pak už to jenom objížděli. No asi za půl roku jsem dostal od bráchy melodii, že jo, a tam on tam zpíval Rybitví, tak mi to Rybitví, to jsou takové věci, které potkáš, když někde jezdíš, že jo, Rybitví, to je takový, tak jsem Rybitví, pak už ale Rybitví teda napadlo tebe, nebo brách, nebo on tam měl takovou tou hatmatilkou se zpívá, že no, tou svahilštinou takzvaně. No jasně, on mi vždycky dával svahilský a já jsem se snažil přizpůsobit samozřejmě to frázování tomu původnímu záměru, že jo. No a proč vás napadlo to Kladno jako první? To mělo nějaký... To zase přišel brácha, zpíval bango, to bango, že jo. Co uděláš v češtině? Bingo, tak to proč bych propagoval bingo, že jo. No, tak to Kladno, to je přesně, to je jako krásně se to zpívá takhle nakrátce, že jo. Jsi to krásně frázuje, to je pravda. No a na tom, když jste teda to hráli pětkrát na tom plese, tak vás to ještě pořád bavilo? No bavilo, jasně, protože ty lidi byli nadšený, rozumíš, jak jsme se vrátili. Už jsme toho měli teda plný kecky, protože jsme hráli celý ples, že jo, a ještě na závěr furt, Kladno. Ale když lidi tleskají, tak tě to baví. My samozřejmě si to Kladno dneska pustíme. Před chvilinkou jsme si hráli tedy Rybitví. Tvá kapela Jojo Band, tedy letos slaví 45. výročí. No, tak hlavně já, že jo, ty kluci jsou o 20 let mladší. No, takže ale k těm oslavám asi teda úplně nedojde. No, vzhledem bohužel, k okolnostem. No, tak nechystáte něco pro bohužel, své? Bohužel, no, vidíš to. Před 5 lety, to jsem měl 70, dělal jsem to v Lucerna Music Baru a i jsme tak hráli, že jo, s kapelou, to byla poměrně docela pěkná oslava, teď jsme s Vodouchem tak přemýšleli. S Ivanem Vorochodským, to je jenom pro no, posluchače, aby věděli. No, pardon, to je takový, známe tak, takový familiární, že jo. Ivanem Vorochodským, který vždycky organizuje tyhle věci, on je takový akční, on je taky mladší, že jo, dost. A šéfuje mě takzvaně. Jak to uděláme a vypadá to, že 75 teda bude, nebude. A no, teď mluvíš ale o tvém věku, 75. No, a 45, no tak doufám, že to rozvolně, že začnem zase s kapelou hrát nějak. No. Ale takže nechystáte nějaký 3CDčko, 4CDčko, no, DVDčko, to zatím, nějaký zatím, koncert no, veliký, ne, který by... No jsme chtěli hrát takové jako sérii koncertů. A to mě baví nejvíc. Jako ale i po těch letech jste neuvěřitelně aktivní. Já jsem se koukala na stránky, tam bylo naplánováno opravdu velké množství. Pěkné. Jak to ještě zvládáš teda v tvém věku? Jo. Ale jo, překvapivě, tak já se snažím udržovat, rozumíš, nějakým způsobem a zdraví mi slouží. Subjektivně, teda objektivně, nevím, co ve mně hlodá, že jo, ale takhle jako cítím se v pohodě. Ještě můžu tancovat, furt ještě utancuju pár věcí a tak. Tak jako super, no. A sportuješ pořád? No jasně, a doma třeba teďka, tak abych si udržel takový to dejchání, tak běhám po schodech, že jo, dělám jako vždycky, že 4. patro, i když to musím opakovat, že tam mám jenom 22 schodů, že jo, tak v baráku, takže vždycky je takový intervalový trénink, víš, jako to 4. patro, 3 minuty vodech, 4. patro, třeba ta série, to je jak atletika, no, ale a do těch schodů je to dobrý, to aspoň nejsou dopady na páteř, no a pak trošku s činkama. A to. Normálně chodím plavat, ale teď nemůžu. Že? No, no určitě, tak ta doba už je docela dlouhá, ale k tomu se určitě ještě dostaneme, i ke sportu se dostaneme, i samozřejmě k vašim písním jeho bandu se dostaneme, ano, ale teď, jestli ti to nevadí, si pustíme Lady Gaga. Vpřed. A samozřejmě si nemůžeme nepovídat o jeho bandu ještě aspoň chvilku. Vy jste začínali s Ondrou Hajmou třeba. Tak jasně, my jsme původně byli vokální kvarteto, já, brácha, nějaký Julius Novotný, Kuzma junior, ten dělal taky kulisáka mimochodem,
jsme dělali kulisáky a Ondřej Hejma, který jsme znali od malička ze školy, že jo, a brácha šel nějak na babský festival, kde vystupovala skupina Žízeň, což byl jen Hlas a Hejma. Žízeň. Žízeň se jmenovali, no. A bezva, to byl úžasný takový uzříceniny tam, víš, jako to bylo dobrý. A brácha tam nějak zjistil, že Hejma umí zpívat, tak mu nechceš jako si s náma zaspívat, přišel a hned se to k nám lepilo, dobře, tak vlastně ta první sestava byla. No ale potom jste šli jako směrem toho reggae, soulu a takových jako směrů, který tady nebyl, nebo máte vůbec dodnes nějakou konkurenci, asi ne? No tak jako takový do latiny a tak, hrál třeba Šum Svistu, že jo, když to já. To byla trošku kapela, než z toho Dan udělal takový to show. Miláčku, věď, jo. A pár takových jako hraje, ale já musím říct, že ten Jojo Band je, to není jako ani reggae, ani soul, ani to taková fůze. Ale to tam je černý, všechno. Ale trošku tam, to je takový no jasně, černovský. Ale je to tam všechno, takhle je tam trošku reggae, trošku, je to jako když vemeš nějaký jídlo exotický, že jo, a přizpůsobíš ho nějakým, smícháš to a vytvoříš něco nového, takže Band si myslím, že to je styl, no. Ale milovali jste jakoby takový ty dvojhlasy, já, že jasně, takový více hlasy, to, já jsem Temptations a takový ty Town, kapely vokální, že jo, to se na tom jsem ulítával. A Papa was a rolling stone, wherever he laid his head was his home, when he died, all he left us was alone. Teď jsem to ovšem, já se musím vrátit, že jsem ukecanej. Teď jsem to projížděl, tak nějaká tam, že jsem šel ten jejich jeden zpěvák, oni jsou starý, že jo, a tam byl překlad tohodle, týhletý písničky, ten název. Papa was a Rolling Stone znamená táta byl somrák. Jo, Rolling Stone je přeneseně, i Rolling Stones jsou normálně povaleči, že to, že valící se kámen, to je, je to idiom. A tam to někdo přeložil jako zcela seriózní článek. Tatínek byl Rowlingův kámen. Já jsem nevěřil vlastním očím. A to je jedno, to je tak. Takže tyhle ty kapely a Stevie Wonder a samozřejmě Ray Charles a podobně, takže my jsme tak zpívali. No, a takže to byl to James Brown a všechno tohle. A pak přišlo reggae. Do toho Ted Marley, že jo, tak to je další, tak jsme chvilku hráli víc to reggae, ale teď je to taková směska. Rybitví nemá z reggae nic společného, to je nějaký kalypso nebo mambo nebo co. Každopádně to je veselý. Kladno je pačanga. Ale tehdy byl přece hrozně jako moderní a populární jako rock and roll, to vás nešmrclo? A jo, jasně, že rock and roll, ano, to je jako jasný. Stáni z domu, stáni pryč, koukej, jakou držím tyč. Důležité je, že tam vždycky byl cítit humor. To zase jako... No jo, jasně. Já jsem nerad vážný, protože vlastně se bojím, že by mi přišli na to, že jsem smutnej. Takhle. Ne, to je metafora k Janu Verichovi, který říkal, víte, já bych si stejně rád zahrál takovou roli. Jak stojím ve saku Střiufenka a teď hraju ten telefon takhle a povídá a to si ty nor. A co? Olaf to ví. A k tomu to řekl a Ingrid Bergmanova. Že? A teď on to tam a povídá a Horníček mu říká, proč by si to něco takového nezahrajete? No, protože mi nikdo nic takového nenapsal. A proč vám nikdo nic takového nenapsal? Protože se bojím, že bych poznal, že to je blbý. A proč si teda napíšete sám něco? No, protože já se bojím, že oni by poznali, že to je blbý. No a mě by to bylo vážný, tak mi to prostě... To se ale hezky navázal na to, protože my si teď pustíme písničku Karvena, kterou ty si nenapsal. Tu jsem nenapsal. A to napsal Ivan Hlas. Dá, on napsal text, no. Ale hudba je Jirky Šímy a aranže bráchy. Jasně, no, takže to vlastně není úplně vaše písnička. No je to vlastně tak, i pozor, Ivan Hlas pro nás napsal víc, tak takových krásných textů, třeba Lehkou chůzí, já nevím, jestli znáš, lehkou chůzí, projdu celý Václavák. To napsal, ta melodie bráchy a Ivan Hlas napsal text, on to těch textů napsal pro nás víc, jako nejenom on, já nejsem výhradní autor.
textů, jako takový ty lyričtější, který já neumím, se zastydím, že by poznali, že to je blbý. Teď se dostáváme zpátky. Tak jsme nechávali Ivanovi, který je lyrik. On je takový ten. Richarde, já bych se ještě vrátila k tomu názvu, protože ty jsi na začátku zmínil tady skupinu Žízeň, která je vtipná. No. Ale Jojo Band bylo jako, nebylo to podle Joja, podle takový té hračky. No, bylo to spíš jako, že to pěkně znělo. Já, víš, tak někdo plácnul, my jsme nemohli furt najít název, protože v té době zrovna začalo být, že nesměl být anglický názvy, český názvy v té době ještě nefrčely, jako Jasný páky a takový, jako, což jsou pěkný názvy, že jo. Tak jsme přemýšleli, aby se to nemenovalo, a teď všichni začali latinou, že dekagram, kilogram a podobný, a tak, takový ty, což nám připadalo zase blbý. A pak někdo, tenkrát někdo, a to pamatuju kdo, ten se jmenoval Evžen Teršl, ten kluk, hrál s náma chvilku na klávesi a říká, co Jojo. A říkám, to je dobrý, jo, to ještě nikdo nemá, Jojo. No a brali jsme k tomu band a bylo jasný, že to. Že to je. A začali jsme se psát s Ypsilonem, protože jsme zjistili, že někteří lidi mají tendenci to číst jako Jojo. No, tak prosím Jojo, tě. Jojo my jsme nebyli. Jojo ne. Tak proto je to s tím Ypsilonem, no. A byl to takovej momentální, jenom takový put, jak to přijde. Ale působí to vlastně tím, že tam je teda ten Ypsilon, že to je takový cizojazyčný. No, jasně. A vlastně je to i ta muzika je taková černá, ale vy jste přesto vždycky zpívali česky. Jasně, protože zpíváme vlastní věci a ta angličtina se vám tam jako ne. Jo, ale anglicky já zpívám hrozně rád, protože v angličtině se zpívá samozřejmě jeho fous. Pohodlnějc, jako jo, ale když chceš dělení, to jsem pochopil taky. Potom jsme byli v Dánsku. A vy jste hráli takhle v zahraničí, to je taky zajímavý. Jako to bylo ještě před revolucí? Ne, před revolucí jsme si zahráli sice v Rakousku třeba nebo tak, ale to bylo takový nějaký fotbalový oslavy nebo takový omyl tam. Ale to, co jsem pochopil, že v té řeči zpívat, třeba ABBA nahrávala svoje písničky i ve švédštině doma, jo. A v Dánsku jsme byli, tam jsem měl kámošek kapelu, nějaký Bushbeaters, a ten mi pouštěl desky a povídá, a tahle kapela prodává v Dánsku nejvíc desek, protože zpívají dánsky. To je ono, to sdělení, že jo, ne, jako upřímně řečeno, kdo umí anglicky natolik, že dá hned že ucho na první poslech, anebo vůbec, jako aby věděl, o čem to je. Já učím na konzervatoři a vždycky dělám rozbor toho textu. Ty studenti jako se sice učí anglicky, ale vědí prd. Jako, A co tam učíš? Zpěv? Nebo jako zpěv? Interpretaci? No, co bych tam, no, zpěv a interpretaci. Tam mikrofon třeba, my jsme měli ve škole třeba i předmět, který se jmenoval mikrofon. No, práce s mikrofonem. No, a tak ty většinou ty studenti mají angličtinu, ale nedokážou to přeložit, takový už složitý text jako Wire Shade of Pale, který prostě naprosto to vypadá, jako že to psali, když, že to napsali, když měli LSD tenkrát podobný, tak to už je úplně mimo. Jako, jo, mimo to, aby to dokázali přeložit. Tak když to má zpívat, tak by měl vědět, o čem to je. Jo. A jací jsou studenti teď? Jo, teď já to dělám distanční výuku, že jo, takže přes Skype, no, tak no, oni to vypadá, mi tam něco zpívají, je to takový, samozřejmě, protože když to tako repetuju, že jo, tak zastavím půlce písničky, řeknu, hele, tady to trošku jako zpívají víc do falzetu a podobně, to tady nebudu rozobírat, že jo, tam to musím říct, ha, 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 počkej. Takhle ne. Je to takový, jako no, nebo ho to dospívat v celý a pak můžu říct tohle takhle a tohle takhle, ale jo, jde to, no. Ale je to. Já jsem myslela tak jako generačně, jak je vnímáš, jestli jsou třeba stejně zažraní, jako jste byli vy, chtějí se učit, chtějí některý, něco. Některý si myslí, že některý tam flák, hele, je to kus od kusu, no. Měl jsem hrozně šikovnýho kluka, který odmaturoval a teď nenastoupil do pátého ročníku, a to je jedno, to je opravdu pár šikovných kluků jsem tam měl, většinou učím radši kluky, protože přesně tomu mužskému hlasu já víc rozumím. Jo, jako, ne. Co, že by ti to s ženskýma nebavilo. A s tím, jako se studentkama nic, od toho pryč. Ne, samozřejmě jsem měl i holky, ale, nebo teď mám kluky, ale měl jsem i holky, ale tam já u toho mužského hlasu tomu víc jako rozumím.
Je to... Jasně. Tak za chvilinku se s Richardem Tesaříkem dostaneme třeba k herectví. Já jsem před písničkou slíbila, že se dostaneme k tvému herectví. Jak tomu vůbec došlo? Napadá mě samozřejmě tvá éra, když jsi byl jako kulisák, když jsi to říkal, to jsi byl 14 let ve Stavovském divadle. No. A to jsi musel možná i leco zvokoukat, ne? Nebo... Tak jako okoukal jsem samozřejmě, ale neměl jsem ambice hrát divadlo, jako to jsem, když jsem tam viděl hrát Hegry a takový, jako, tak, nebo Macháčka a podobně. Mm. Ale okoukal jsem to samozřejmě. To jsi ještě zažil tady tu krásnou dobu. Samozřejmě, že jako jo, ale došlo k tomu, že přišel Janek Ledecký a nabít nám roli hrobníků v muzikálu, že jo. Tak jsme to vzali a zalíbilo se nám to s bráchou. Dostali jsme další nabídky, a, ale to je muzikál, já normálně činohru, že jo, ne, nejsem činoherec, takže to bylo proto, že jsem pohybový, nebo jsme byli pohybově taky nadaný, sladěný a zafungovalo jsme, to. Uměli dobře, nebo uměli jsme dobře zpívat a to... To herectví jsme museli potom tam nějak, jsem to musel prodat, tak to jsem okoukal, že jo. Já myslím, že jste velmi přirozený. A potom následoval teda Galileo, mimochodem ten se no, znovu obnovil asi po 15 letech. Ne, no Hamlet, Krysař, Galileo, Jack Rozparovač, Mowgli, Robin Hood, asi Tajemství, Touha. No, to bylo strašně moc. A naposledy v Plzeňském divadle Donaha, to mě baví nejvíc. Ano, tady bych si přihrála polivčičku, protože to představení režíroval můj bratr. Ano, a ty prý jsi mě doporučila. A já jsem tě doporučila, protože řekl, já tam potřebuju takového starého barda, takového bejka. Tak jsem si říkala, kdo by to asi mohl být, tak jsi mě samozřejmě napad ty. No. A tak jsem se tě taky na to chtěla zeptat, protože možná posluchači neví, někdo to možná nezná, že ten muzikál končí striptýzem. Ano. Asi 5 chlapů. A šesti. Nebo 6 dokonce. 6. A vy tam skutečně jste v tangách. A ne? Potom jsme i úplně nahý. Ale tam je taková finta, že se posvítí lidem do očí, takže oni vidějí jenom siluety. Vidějí to garderoběrky ze strany, to vidějí, ale tam není co vidět v těch tangách, když tancuješ, tak to všechno je potlačený. A takže tam není nic vidět, že jo? Takže ti to nepřišlo jako nedůstojný? Ne, jako ne, naopak. V tangách, jako je, jako ne, no chlap v tangách vypadá strašně, ale to mě na tom připadá zábavný, jako když to prodáš, protože to je příšerný. Musíte spolíhat ale na osvětlovače, že? Aby opravdu těm lidem zasvítil do očí, protože kdyby svítil na druhou jinou... No, občas je to tak, ale stejně tak. Je to vteřina. No, vteřina a ta, ale já tam mám rád, tam jsou takový trapný scény, takový ty bezvadně trapný, jo, takový ty, kdy stojíme na té forbíně a teď se tam házíme a teď se tam jako, že se slíkneme a teď se vlastně stydíme jeden před druhým. Ne, jsou tam bezvadný. Ty. Já to musím říct, že když mě Dáda volal, to už mi bylo 72, to už je 3 roky, že jo, a teď já jsem seděl doma, přišel jsem od někud a měl jsem v sobě pár piv a whisky hlavně a byl jsem takový jako v ráži a teď volá Dáda a já pám, no jasně Dáno, jasně. Ráno jsem se probudil a pám, co jsem to slíbil, teď já přitom umřu, protože to je docela náročné na tancování, v jednu chvíli on se tancuje, odpadne a zase se znovu tancuje a zpívá se do toho. No říkal, to jsem se, to a Dáda, tak jsem Dádový. Potkali jsme se na narozeninách Imra Zangiho, já pám dá to čoče, já nevím, já jsem nic to slyšel. A to dáš, znáš dá. No tak jsem to tak zkusil. Tak to prostě dal. No a dal jsem. Ale je to náročný. No a co tomu říká tedy rodina tvoje, že ti vidí takhle dědečka, tatínka, manžela, vidí v tangách na jevišti? Ne, tak já mám vnoučata poměrně dost malý ještě, takže ty mě v tangách neviděli. Ale synové a manželka, no, manželka, já jsem říkal, jak se to líbí, a manželka moje říkala, no, dobrý, no. Ne, já myslím, že si ne, to užívají samozřejmě no, i diváci jasně, a je to velmi vděčný. Já to miluju, to představení, že to vtipný, senzační, Dáda to krásně prostříhal, seškrtal, dal tam některé takové ty sociální věci nadbytečné, trošku pro mě, jako já jsem asociál, tak to dal pryč. A je to, má to spát, je to bezvadný. A ty lidi v tom v té Plzni jsou prostě šikovní hrozně. To je. Tak to je fajn. Já si myslím, že ti teď uděláme písničku Radost a to bude James Brown, co říkáš? Jo! Yeah!
A James Brown! James Brown dohrává na dvojice, v Blízkých setkáních si povídáme s Richardem Tesaříkem. A ty máš k němu nějakou historku? No jasně, James Browna v 60. letech pro mě objevil Karel Gott, že jo? Kdy on posílal, takový byl v Americe a teď tam vždycky odtud posílal nějaký fonoposty a vykládání, co tam viděli a kdo tam hrál a to podobně. A jednou poslal na Houpačku Jiřímu Černému, to byly to 13 na Houpačce, mm-hmm. že jo, tenkrát. A takovou, jakože, a nyní vám posílám úžasného zpěváka, který rozjíždí své show na barové stoličce a v závěru tančí celý sál. A toto je jeho It's man's world. A teď dělal Teď já jsem koukal, do toho rádia. Bylo úžasný. No, je pravda, že asi teďko odskočili naše posluchačky od rádia, protože si za to hodně zabral. Je aspoň vidět, jak to prostě máš, jak to vypadá na tvých koncertech. Ale chtěla jsem se dostat ještě k vaření, protože k herecké profesi tvé patří nejen muzikály, ale také seriály. Ty jsi se objevil v seriálu Ohnivé kuře a Krejzovi a podobně. Ano. Jsi prostě herec, je to tak. No, to byl kuchař. No, byl kuchař, pravda, a takže ty rád vaříš. No, no to jo, to je pravda, já vařím rád a vařím dobře. Prý o sobě roznášíš pomluvy, jsi někdy říkal, že rád vaříš, aby se to vědělo. Jasně. Ano. A vařím a baví mě to, no a tam jsem si zahrál a to byla taková malá role. Jako no ale to vaření mě teda zajímá, díváš se třeba na pořady nějaký, který tě inspirují, nebo jsi takový ten kuchař? No všechno možný, za prvé rád jím, to je za druhý to rád dělám a za třetí samozřejmě tím pádem jsem toužím po poznání, že abych jako věděl co, takže mám plno kuchařek a dají se sledovat pořady různý a podobně. Pak jaký mám tě baví třeba ty pořady? Pak mám kamarády jako Vodochodský, který je obežraný a je vyučený kuchař mimochodem a kamarádím s Honzou Punčochářem a podobně. Že jo, takže jako, ale byl jsi i na nějakém školení u Zdenka Polreicha? A byl jsem na stáži u Zdenka Polreicha kvůli tomu Ohnivému kuřeti, abych věděl, jak se tam pohybovat v té kuchyni, protože ono to přeci jenom je něco jiného, profesionální kuchař v kuchyni, kde pracuje celý tým, anebo si to tam šmrdlat u sebe v kuchyni. To je fakt jako velký rozdíl. Hmm. No a čím tvé rodině uděláš největší radost? Jakým jídlem? Co vaříš nejradši? To je různý. Moje manželka má ráda pečené kuře s omáčkou a jolí, že jo? To je to nejjednodušší a to fakt dobrý. Ale jinak, a teď protestuje, ale tak svíčková, zvěřina různě na smetaně. A že to dlouhý udělení, vaření máš rád. Jako mám rád takový pomalu dlouho. Maso, větší, no, v troubě, no. Griluješ. Taky griluju na terase, no. Udím. Udíš a co? No, takovou mám, takovou tu udírnu, většinou je to na ryby dobrý, je to elektrická udírna, to je takový to čínský způsob uzení, že vlastně rychlý, teplým kouřem, dáš tam pstruha, nebo tři pstruhy, že jo, a za 30 minut to máš krásně vyuzený a už se to může jíst. Aha, tak to manželce taky udělá radost. Tohle zrovna, ne, ona, já bych se přiznal, protože to kouří, ale jinak jo, naštěstí si s manželkou poměrně rozumím i v jídle. Poměrně. Jako těch, po těch letech. Otravuje, protože nemá ráda kopr a já mám rád koprovou omáčku. Takže jsou tam takový drobný neschody. No ale tak na to, že jste spolu 43 let. A nemá ráda pálivý, to zase mám já rád pálivý. Že? No ale jsme spolu 43 let, vlastně 44, protože jsem s ní rok předtím chodil. 44, no. To taky, když se řeknete. Takže no. Ty jsi s ní začal chodit, no. Zbalil jsi ji teda neromantickým způsobem, to ti teda musím vyčinit, že zhasli prout v restauraci. No, ale to bylo romantický, ne? Dej mi pusu, vtič mě. To nevím, jestli jako je úplný návod pro dnešní mládež, že takhle se to má dělat, nicméně vám to vydrželo. No, to je pravda. To je krásný. Mimochodem se jmenuje Kateřina, manželka, Kateřina, a dneska má svátek. To já vím, musím koupit kytku cestou teďka. Tak to určitě udělej. Naštěstí mají otevříno v květinářství. Tak to jí samozřejmě pozdravujem, ale ten návod na to dlouholeté soužití mě ještě bude zajímat po tvé písni, samozřejmě, ke které se dostáváme, a to je Kladno. Dohrává písnička Kladno na dvojice, takový od nás mini dárek i tvé manželce, která má dneska svátek, moc jí zdravíme.
To já budu muset jí pozdravit, tak až odsud odejdu. Určitě, určitě. Richarde, když si tě člověk vygooglí, což vždycky začínám každý vlastně pídění potom, když tady někoho mám, tak se objeví, neobjevíš ty, ale tvůj tatínek samozřejmě, generál je major. Je starší, má přednost, že jo. A co mě teda zaujalo, bylo, že tam bylo napsáno, narodil se 3.12. nebo 15.11. Takže tam to trošku nějak haprou informace. Ne, 3.12. Naprosto jasně, jednoznačně. Tatínek byl na vás trošku s bráchou takový metr, by se dalo říct. Byl jako drsnější výchově, ale to tehdy bylo běžný. To bylo poměrně běžný, no. On naštěstí byl, nebyl tak často doma, protože ho furt převelovali někam, jednak občas seděl ve vazbě, že jo, pak byl v Trenčíně a v Táboře, tak na nás neměl naštěstí tolik času, aby nás mohl vohnout. Ale vy jste s bráchou hodně zlobili. Takže on byl mnohdy asi v právu. Tak on mít třikrát trojku schování asi. No to je pravda, ale vždycky jsem měl pocit, že to bylo neprávem. Vždycky jsi měl takový pocit. No jasně, já jsem si připadal, že jsem normálně hodnej. Ale no tak to dopadlo vždycky, no trojka schování. Jedna byla teda taková blbá, jsem hodil po holce kamenem, nechtěl jsem jí trefit, trefil jsem jí. Že, tak to aby bylo v 6. třídě. Ale ty další, to bylo, že jsem prostě mě chtěl kluk z 8. třídy dát přes držku a já jsem chodil do 6. A na školním dvoře, tam na zahradě na Bílý, to byl takový kupa listí, jo, jako jak to schrabali, tak jsem mu nasadil kravatu, strčil jsem mu hlavu do toho listí a on furt říkal, že mi dá přes držku. A pak už nic neříkal. Yeah. No, ale nebyl mrtvej, byl jenom to. A pak v noci mu nebylo dobře, tak šli žalovat do školy, tak jsem dostal. Ale tady to je prostě, on si začal. A ještě byl starší, byl to sice chcípák, to je pravda. A vy jste byli prostě, nebo tatínek byl takový znětlivý, ty jsi někde říkal, že vlastně jeho vojenská kariéra začala pěstí a skončila pěstí. No, německému důstojníkovi. A potom vlastně ve škole, když studoval někde v Moskvě nebo něco, tak tím to skončilo zase. Oni poslali na generálskou. Ale ty jsi zase tak znětlivý nebyl, ale možná brácha jo, brácha trochu víc. Zlobil? Ne, že byl jako takovej vznětlivý, že neměl taky daleko k tomu, aby se třeba... No, brácha byl jednak fyzicky jako silnější ještě než já, docela bednič a byl takovej trošku po tátovi, byl takový, měl, já jsem být diplomat a to otec moc nebyl, jo. To byl takový příbočarej a brácha měl přesně takový, třeba přišel u piana nebyla židlička, jo, a teď kde je židlička? A teď šel nějaký pán, tam okolo úplně, který jsem neměl nic společného, ale brácha hned přímo čase, jako pán, židlička není, kde je židlička od pia? To byl můj brácha, nějaký hned okamová břitva. Jasně, byl přímo čarej prostě. A dost jste se hádali taky. To jsme se hádali, protože on byl mladší a tak jsem ho vychovával, že jo, no. Celý život. Celý život. Že on byl takový trošku nesoustředěný občas a no to je na dlouhý povídání. Jasně. Mimochodem, když se stala samozřejmě ta tragická událost, tak nenapadlo tě někdy, nebo nebyl jsi na bráchu někdy naštvaný, že třeba tu helmu neměl, nebo že ji nenosil? No co s tím naděláš? Ale já mám dojem, těžko říct, on jako mě tenkrát nenapadlo, že bych jel na kole, jako... že bych si jako měl já brát helmu. Jo, že to prostě, ještě tehdy nebylo tak. No, já když jsem jezdil na kole, tak jak jsme jezdili bez helmy. Nějaký helmu měli akorát závodní cyklisti, jako Jiří Daller a podobný, ale nevím, nenapadlo mě to. No jasně. Tak pojďme ještě k té oslavě tvých 75. narozenin, protože jste se narodili s tatínkem tedy v prosinci, jsme říkali. Ano. A ta oslava tedy bude, nebude? Máš to těsně po Ježíškovi. No to právě uvidím, kolik si budu moct pozvat třeba domů, ale bude jenom taková malá, nebo nemůžem to udělat někde ve veřejných prostorách, že bych pozval víc lidí, tak třeba... Tak si počkáme na jaro. No jasně, vypadá to tak, že uděláme nějaký mejdan na jaře, až po válce, až se to všechno pomine. Ale já jsem moc ráda, že ty nestrácíš humor, že jsi k nám přišel. Přejeme ti všichni, myslím, všichni posluchači i já. Všechno nejlepší. Děkuji. A měj se krásně. Mým dnešním hostem byl Richard Tesařík. Měj se krásně, ahoj. Ahoj. Naschledanou. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.